od vás o Markétě a o tom jejím příteli. Vy to víte? Danuše odhalí pravdu. Tady Marek z baru. Už to prasklo. Jak prasklo? Tvoje budoucí tchyně to zjistila. Já jsem taková kráva. Anička zachraňuje haďáka. Madagaskarské expozice, kde bych... Já jsem Anna Novotná. Ty jsi nepochopila, že se do toho nemáš montovat. Předpokládám, že bys asi nechtěl, aby viděl, že se nám tu stávají takovýhle nehody. A Marie tíží svědomí. Jak dlouho jsi to chtěl nechat pro sebe? Pojď to. Já jsem slyšel, že tady chceš skončit. Seriál pro celou rodinu. ZOO. Premiéra v úterý večer na Primě.